zbavil. Byla jsem ráda, že tam bylo hodně krve. A protože já jsem žádnou krev neměla, tak jsem myslela, že jsem vyhrála. She did really enjoy the fight and she liked the fact that She really enjoyed the fight and she was glad that there was a lot of blood there. And because there was no blood on her, she was pretty sure that she'd won it. Jak ty myslíš, že tvoje performance byla? Jak myslíš, že jsi bojovala? Myslím si, že jsem měla bojovat líp, že jsem měla dělat víc ty kombinace a neměla jsem se nechat chytnout. Hodně taky v tom hrála nervozita z prvního zápasu, ale mrzí mě, že jsem to nějak neukončila. Právě na té zemi jsem se snažila, že tam dám nějakou páku a pak jsem nakonec si to rozmyslela, že jí tam budu dávat ty rány, no, ale nestačilo to. Okay. She feels that she could have fought better, that she could have kind of used more combinations, but she thinks that the nervousness played a lot into it because it's her first big UFC fight. When she was on the floor, she tried to use a couple of different skills to get her out of it, but she thinks the nervousness was kind of the biggest factor in this. Myslím, že bude třetí zápas s ní. Tyjo, to už bych jí fakt musela asi zničit. At that point, she'd really have to get her. Jak myslíš, že bys to musela změnit, abys jí skončila? Musela bych víc poslouchat trenéra a dělat ty kombinace, co mi říkal. Ale měla jsem málo času na přípravu a myslím si, že to taky hodně sehrálo svoji roli. She feels that she should listen to her trainer more and use more kind of combined movements, but she feels that she didn't have that much time to prepare and that played into it a lot as well. Jak se cítila, když jsi zjistila, že budeš muset bojovat jí zase? Prosím? Že se budeš muset bojovat Lénu zase. Nerozumím. Jak se cítila, když jsi zjistila, že budeš muset zase jí bojovat? Byla jsem šťastná, chtěla jsem mi to vrátit. Ale myslím si, že se mi to povedlo a děkuju fanouškům za jejich reakce a doufám, že se boj líbil. She was happy. She wanted to return the fight that she got from her and to win it. But either way, she says thank you to the fans and she hopes to kind of continue to fight and to show what she's made of.